jede parádní, ale něco mi šustí předním kolem. Doufám, že to je jenom nová guma. A doufám, že to není ložisko. To bylo trošku brzo ve 12 tisících. Baba pěkně zdražila, což mě moc nepotěšila. Za noc pro motorku pro mě 19 euro. Bývalo sotva 13. Možná i mý 13, 14 euro, víc ne. Jízda super. Trošku problém s tím kolem. Doufám, že hučí jenom pneumatika. A že to zítra nějak dovojedu, protože to pěkně rozčiluje. A jde na úskalec. Ale ta voda je boží teda. Ta voda je boží. Voda je super. Voda je super. A to pivo mají hnusný. Ale je studený aspoň. Se covid se nekoná ani v kempu Funterachu. Tady narvaný prasknutí. Mám neděli ráno. Ono to bylo super. Fukovačky držej, zima nebyla. Říkám minimum 14 stupňů venku, 17 ve stanu. Horší je se na mě, že ne déšť. Takže mám zhruba tak hodinku. To po 15 minutách, takže no, maximálně hoďku. Bych neměl mokrý věci, vyrazil v nepromocích. Doufám, jestli to přežené a bude to super zase jízda dneska. Musím vyřešit taky tu gumu pískající, tam je teda pěkně vytáčí. Začíná krápat, musím sebou hodit.
perfektně, ale samolepka přežila. Rok vypadá jak nová. Super kvalita. Jdem dál, je tu zima. Zakempováno, útvorku zbalenou, připravenou na noc, tam postavený, ještě véčů. Pikantní kotlík s bulgurem. Se mi to smaží. Kolo jsem nevyřešil, furt to dělám, ale aspoň vím, že to dělá nejspíš ta pneumatika. Páč, když jsem změnil tlak, tak se ty vibrace objevily v jiných rychlostech. Dobrý je, že to není ložisko, blbý je, že ta guma je úplně na prd. Za jízdy se teda sice drží, i za mokra. Ale ty vibrace v těch určitých rychlostech, nízkých, okolo 40, jsou fakt nepříjemné. Jestli ta guma neudělá aspoň 30 tisíc, tak už ji asi nikdy nekoupím. Tak, pikantní kotlík mám hotový. Musím teda říct, že je fakt dobrý. Já jsem dneska ještě vlastně odpoledne ten knedlík. Adventure menu. Knedlík, zelí, nějaký maso. To teda zdaleka nebylo tak dobrý. Jako tohle. Sice to nevypadá moc vábně. Je to super, kdyby tam nebyly ty houby teda. Ty mi jenom trošku vadí. A jinak pikantní kotlík s bulgurem. To je na seznam dobrých jídel. Možná to trochu tím, že mám velký hlad. Spal jsem skoro ve 1400 metrech, takže jsem počítal se zimou, ale
bylo jenom 10 stupňů. Takže to relativně šlo. Nicméně jeden spacák. Spacák prostě nějak nehřeje. Byla mi zima. Bral jsem mikinu. Já jsem na sobě vlastně všechno termoprádlo a teplý ponožky. Límec utaženej. A tady jako vedro mi nebylo. Nezmrzl jsem, ale vedro mi nebylo. Asi je na čase se podívat po nějakým lepším. Jinak jsem si už došel koupit houpačky, co jsem si včera objednal, takže snídaně bude lepší než včera. A počasí vypadá, že bude perfektně. Takže doufám, že to vydrží a vyrazím, zbalím a vyrazím asi na Triglav. Tam vypadalo, že to docela jde. Přejezdu Rakouska-Slovinska. To je naprosto famózní cesta. Zatáčky jsou úplně luxus. Naprosto luxusní, na lepší. Akorát utažený, nikdo tu není. Žádný provoz, žádný autobusy, žádný nákladák, žádný auta, nic. Občas motorka, občas cyklista, ale jinak. Jinak úplně luxusní. Tady sváčů. Takovýhle pítko. Yeah. Musím ho tankovat i do tankvaku. Jo, do tankvaku.
Došel jsem k supráckému kempu. Říkal jsem si, že budu spát v dřevěným stanu. To bude super. To, že to je plný, to se dalo čekat. Ale to, že se tam nedostanu s motorkou, to jsem trochu nečekal. Hezky by se tam spalo, nemusel bych nic stavit, ale bylo by to pěkně drahý. Koukám tady na ceník. Předpokládám, že to bude ta kočura. Hud. Jo, a ještě k tomu, že to na jednu noc, tak je to ještě dražší. 28 euro. To není úplně tak levný, ale stejně bych to toto asi dal. Tak nemusel stavit stán. Padla. Počasí bylo perfektní, spousta superových silnic i trošku terénu. Skvěle jsem se svéz. Ale ta motorka, ty vole, to je ježíšek, ty. To brnění, to bude nejspíš ta pneumatika. Protože při změně tlaku se to změní, ta vibrace do jiné rychlosti prostě, no. Jedno je to v 35, když přidám, tak je to v 45, takže prostě guma je asi debilní. Ale teď se mi zdá, že ještě volný něco v krku. Když dobržďuju, tak prostě motorka přestím nezastaví, tak jakoby cvakne někde. Nevím, jestli to je v brzdách, zítra to budu ještě sledovat. A nebo jestli to je v krku, ale je to prostě adventure. No. Adventure, jak má být, rakouská kvalita. Ale musím říct, že jinak zatáčky dneska to byla paráda. To byla paráda. Takže doufám, že jenom dotáhnu krk a je to OK. Tak jo. Vrazil jsem na koupačku. Tam nějaký super místečko. Myslím si, že ho najdu velmi brzy. Jo, tak to je přesně ono, ty. Jsem to vzdal. To ledový jako prase. Ještě k tomu ve stínu. A na šutrech. Ale bude tady taková pěkná šoustka. Na jejím konci jsem viděl takovej něco jako plážičku. Svítilo tam sluníčko, takže dobrý. Jdu tam mrknout. Takže druhý pokus. Není to úplně super přístupný. Ale čemu už to bude přístupný? Tím to tam bude lepší. Čivo, samý šutr. No, tak jo, no. To je paráda, tyjo. Prostě kdyby ta motorka se furt nesrala. S ničím teda. Si nepamatuju, tyjo, že bych na Hornetu nebo na SVčku kdykoliv cokoliv řešil. Můry s 50 tisícema nalítáno. Zažili lecos, znají jenom levný volej, levný filtry. Tato ta můra, tyjo, neví, co by si vzala, tyjo. Do tý nádoby, volej. Hrozný. Nic. Je to krásně. Ale asi půjdu zpátky v motorce. Pro něco k jídlu. Vypadalo to, že tady mají super hospodu. Takže dneska by mohlo kapnout to pivo. Takže to bude asi nějaký slovenský hnus, ale to nevadí.
lepší než moje teplá voda. Tam bořiště máme takhle pěkný ohniště. Dobře by se tu dělali bursty. Bych opěky celý pras. No, takhle sem zalezeš, víš, do lesa. No, jsem tu sám, no. Téměř. Prostě ideální. Kulinářský zážitek. Tada! Ty ve, co to je? Super. Takže to je nějaká polívka. Ale uvidíme. Jako? Super. Vypadá to, že tam je maso. Mělo by tam být krutí. Soudím tak podle obrázku, co jsem tady viděl. Někde. A už ho nevidím. A to je jedno. Jdeme to zkusit ohřát. Samozřejmě si to dám z toho jejich místního úzku. Která už je samozřejmě tvrdá. Vidíte, že je tak 3 hodiny. Nevadí. Vidíme. Kulinářský zážitek se nekoná. Není tam vůbec žádný maso. To byly brambory. Takže jsem do toho naházel housku. A naštěstí jsem v akci koupil tohle. A to maso bude. Doufám. Jestli to nebude nějaký vegetariánský. Nebude. Tu na to. Tím to vytuním. Tohle je super, ty chatky, ty. To je boží. Gauner na recepčně poslal do lesa mezi veverky. Tady je takových krásných míst. Tady ty trávničky, viď? Green. A já tam v plackách, ty. Škoda, že jsem se tohle toho nevšiml dřív, tak se na něj vykašlal. Že jdu vyzkoušet Eco Shower. Jsou fakt super. To je fakt pecka. Musím říct, že Eco Shower si mě teda získali, tyjo. Když člověk stojí pěkně na těch kamenech, ty jsou ohřátý. Teče teplá voda a přitom je jakoby venku. Super, ty. Tohle jsem zažil už někde, kde to bylo. Ve Francii možná. Taky takový eko, taková eko sprcha. Ale tam nebyla zástěra, vůbec nic. A taková jenom studená voda. Takže to bylo jako opravdu eko. A tohle bylo takový komfortní eko. Dobrý kemp, líbí se mi. Za pár korun, čistý. Restauračka, můžeš tady dělat ohniště, všude možně. Super, super, super. Dělají i snídaně za 7 Eček, asi to zkusím, abych to měl se vším všudy. Možná bych se sem i vrátil. Fakt pěkný. Je úterý ráno, noc byla super, no, 16 stupňů minimálně, takže technika fungovala. Na to ten spacák ještě stačí. Budil jsem se až teďka v 9. A mezi těma stromama, jak je tma, tak se spí fakt dobře. Je tu ticho, nikdo tady nic nešustí, nikdo nic nehuláká.
potok Šustí a ta silnice, no, ale to mě nezbudilo. No, dám si spršku na kamenech pěkně, jako šauru, a najím se a vyrazím. Má být dneska hezky poslední den tady, takže je potřeba to ještě trošku podřít. Tak, mám zbaleno konečně, vedro na padnutí, 11 hodin, dneska toho asi moc neporu. Ale je to tu zbalený. Teď si skočím nabrat vodu do zázrační studánky, co tady mají. A budu na nějaký štráse zase. Stupňů. Tak jsem si vzal hadry na motorku, plnou palbu, a vyrazil jsem se projít. Cílem výpravy by měl být vodopád. Luxusní vodopád. Já doufám, že schladím aspoň kušnu, protože jestli ne, tak zde. Thank you.
to prostě super. Tamhle koukám, vybudovali nějakou takovou přehradu. A tam se bude superově koupat. To je ledový už na pohled. Jsme to zvědavě. Tak to ani náhodou. Mají hezký. Měl bych to zmáknout, když už jsem tady, tyhle zase za ty platky. Tak jen takovýho rychláka. Dobrý, to by stačilo. Bomba. Koupáno, splníno, amen. Jdeme na pizzu a na pivku, to tady mají dobrý. Hodně, hodně. Pizza byla výborná. Jdu ji někam vykrkat. Zprasil jsem ji celou úplně sám. Vedle někde nějaký trail. Se tam jdem podívat. No vidím. To je trail. Wow. Vrtí se pořádně. Že se to zřejmě neudržovalo. Tak se trošku propadla střecha. Lehce. Je takhle ranec schodů. Vůbec nevím, kam to vede. Asi už dlouho nepůjdu, protože kopce jsou obrovský. Docela jsem se prošel. Pizza je asi venku. Respektive strávená, ale schody nemají konec, takže zpátky. Středa ráno, spalo se suprově. Musím vstávat, protože se na mě žene nějaký déšť asi. Vypadá to, že v 10 začne pršet, takže mám tak hodku a půl. Možná bych zbalil. Zasukám. Tak je 14 stupňů. Ale nezdá se mi to minimum teda, že by byly 4, pravě než 19. Myslím si, že teploměr trošku zahaproval. Takže minimum nevíme. Ale 4 určitě nebyly, to bych se zbudil zimou. Určitě vědět. Nehledě na to, že jsem spal s trošku rozepnutým spacákem a i stelem. Nic, teda balit. Je všechno mokrý. No ale tohle je paráda.
že je vymalováno s cestou nahoru. Pak zavřeno. Ale je to krásné, to strašná škoda. Tady jsem bezvadný závory. Se nedají vůbec jako tehdy. To by krásný výhled.
čtvrtek ráno. Dnes bylo úplně v pohodě, bylo krásně teplo. Celou noc jsem měl otevřený stan. No, už to končí. Jdu se ještě vykoupat naposledy o trze. A malinku zbalím. A vyrazím směr Příbram. Jezero je ještě pěkně klidný. Ani tu není moc lidí. Ještě je brzo. No brzo. 8 hodin nějakých, malinko po 8. No, je to trošku studenější. Je krásně čistá.